Dneska si ukážeme, jak se bránit proti kolenům, proti soupeři, co vám dává kolena, ne jako, že vás napadne koleno, to se nestává. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a máme tady pro vás další video. Dneska se podíváme na obranu proti kolenům, jak se bránit kolenujícímu soupeři. Než se na tohle podíváme, nezapomeňte nám dát like, odběr a poslat to svojí mámě, protože i ona se musí bránit dobře kolenu. Jak někteří z vás možná vědí a už to poznali, tak když dostanete koleno do břicha, tak to bolí. Je to takový málo známý fakt, ale někteří lidé už to ochutnali. Každopádně dá se proti tomu nějak bránit. Jako první bych si ukázal jednu takovou možnost, která je úplně špatně, jo? A to je tohle. Jo, když vás někdo chce kolenovat a vy takhle dáte dolů ruce. Za A, ty ruce to jako hovno udržej a za B, doprčit se asi vůbec nebráním palici na různý jiný věci. Tak a třeba i na tak a všechno ostatní, jo? To je prostě špatně. To prostě nechceš, jo? Takže tohle ne, jo? Je to nejkratší technika, co se nohou týče. Takže nejlepší obrana, když se do toho vůbec nechcete jako pouštět nějak složitě, je držet si trošičku distanc. U těch kolenů je trošičku problém, že když vy budete jenom ustupovat, když on půjde to koleno, tak on jde další krok a další a další. Jo, ve finále dost často vidíte i lidi, co jdou takový ten klasický pochod, přesně tak, jo? Takový ten marching style, že prostě jo, oni si vás vycukají, tak si jdou další a vy už pak tam někde narazíte na nějakou stěnu a tam oni si vás chytnou a můžou pokračovat. Co tady ale skvěle funguje, je opravdu, a to je obrana, kterou vám doporučí každý profi zápasník, je udělat si fakt jako silný frame. On když mi bude chtít dát koleno a já ho prostě strčím, musíte bokama trošku pryč. Všimněte si, že když já nehnu tím tělem, tak on se mě furt, nebude to tak tvrdý, ale furt na mě došahne. Musíte prdelí pryč a tvrdý frame dopředu. A já jsem vlastně v pohodě. A dobrý je, že tohle to funguje na normální koleno, pojď. Normální koleno, funguje to na naskočený koleno, škup. Hop. Jo, funguje to na, nevím, nůžky koleno, prostě úplně hop. Jo, vy jenom tím, že dáte před sebe překážku, napnutou ruku, to je hrozně důležitý. Když já ji skrčím a on jakoby do mě natlačí, pojď to, tak prostě ta ruka se skrčí. Jo, vy potřebujete propnutou ruku tlačit ramenama dopředu, hop a prdelí dozadu, jo, abyste břicho dostali pryč a ramena dopředu. Tohle z toho je taková nejistější obrana. Samozřejmě viděl jsem i názory, že vždycky křížem, že když je pravý koleno, tak musím pravou rukou, levý koleno, levou rukou. Kurva, kdo na to má myslet, jo? Za A to nestihnu, za B prostě pak naopak se vám může stát, že vy uvidíte, že jde koleno, teď si řekne, ne, špatná ruka, no a neuděláte nic a už je zle, jo? Lepší. Frame prostě z přední ruky, jdete do prdele, krásná věc, jednoduchá, fakt účinná a zároveň vy z toho i relativně hop, máte tu váhu dopředu, takže když se vám povede toho člověka trošičku třeba rozhodit, jo, když já ho hodím a trošku jde dozadu, tak já z toho můžu okamžitě pokračovat. Nejsem v žádném záklonu, abych startoval dvě hodiny dopředu. Jo, takže bum, vytvářet framem distanci, odstranit toho člověka z toho bodu, kde by mě to mohlo nějakým způsobem zasáhnout. Vlastně ještě k tomu frameu. Jenom si trošičku vysvětlíme, jak to dělat. Nedělejte to, že půjdete normální pěst, protože už jsme se o tom bavili u těch loktů, ta ruka vám může sklouznout, o to holí tělo v tom zápase, rukavice, je, fakt to jako klouže, takže vy chcete vždycky nastavovat dlaň, buď to jdete jakoby fakt takhle dlaní, anebo se snažíte otevřít dlaň a jít jakoby vejš, abyste toho člověka třeba i trošičku sekli do krku. V tom zápase vám to párkrát projde. Dvakrát, třikrát vám to projde, než rozhodčí řekne, že byste toho člověka asi úplně neměli šťouchat palcem do krku. Nevím, no. Ale, jak říkám, jako párkrát to projde a je to účinná věc, protože vy toho člověka zároveň trošičku učíte, jako když psa ťuknete, že něco dělá špatně. On pak tolik kolenovat nebude, protože jemu to způsobuje nějaký diskomfort, takže se na to třeba vysere. To je jakoby fakt nejistější podle mě obrana proti těm kolenům, jo? Vy nemusíte vůbec s tím kolenem zacházet jako se samotným, ale když už na to teda dojde a vy chcete teda s tím kolenem pracovat, velmi dobře funguje úplně stejný kryt,
jako je na frontkicky. Jestli si pamatujete nebo děláte, když vám někdo jde pushkick, pojď mi hop, snažíte se toho člověka točit jakoby zády k sobě. U toho kolene to funguje úplně stejně. On už mi půjde, pojď mi přední, hop, a já ho točím, vytáčím ho stranou. Je relativně jedno v tomhle případě, jestli půjdete vnější nebo vnitřní rukou, jo? On když to, pojď ještě koleno, hop, já si ho točím. A teď vy tady hlavně si už vytváříte nějakou pozici, boom, jo, můžete tam low kick nebo něco podobného. Celkem dobře to funguje, ale už to vyžaduje nějaký timing a nějaký jako drill, abyste to měli fakt najetý. Jo, protože tohle, když mi nevíde, tak může být potom nějaký, jo, promáchnu a už dostávám, jo, prostě problém, jo, musíte to mít trošičku už v sobě, nebát se jít maličko proti tomu a trhnout pořádně, nemůžete do toho jenom plácnout, já když do té nohy jenom plácnu, tak ono se nic jako nestane, on udělá krok a je to jako špatný, já musím opravdu tu nohu otáčet a pak můžu třeba přebírat tu iniciativu, jo, s tím, co souvisí a co celkem může fungovat, je, když už jakoby toho člověka máte trošičku jako nakoukanýho, tak vy můžete s tím člověkem začít lehce pracovat. Takže tohle je těžká technika, ale je to hezký, když to vyjde. Když vám jde koleno, tak vy můžete vlastně se schovat trošičku jakoby do toho jako stínu. Jasně, jdete, intuitivně je to takový na hovno, protože jdete proti té silné straně, ale vy tady nebudete jenom stát. Co vy budete dělat je, že když jdete koleno, hop, hážete, jo, nebo respektive ne, hážete, ale točíte si toho člověka. Jo, jakoby, pojď pomalu, chytáte rameno, koleno, nebo chytáte, jenom tak jako pokládáte ruku a točíte toho člověka. Jo, když to načasujete dobře, je to celkem těžký. Když to načasujete dobře, tak ten člověk vám odpadne už takhle, jo. Když tam ještě přidáte maličký sweep, tak ten člověk vám upadne, jo. Ale tohle to už je jako těžký načasovat správně, zase. Když už toho člověka mám trošku najetýho a vidím, že to dělá, vidím, že prostě to dělá vždycky stejně, nepřizpůsobuje se. Můžu si začít s tím trošičku užívat. Jo, tohle už bych dal jako takový fajnšmekrovský způsob, jak bránit a trestat to koleno. Za mě úplně první a největší jistota je opravdu ten frame. Jde vám koleno, hop, jdete prdelí pryč, framem proti, krása. Druhá věc, která může být, když třeba jdete dopředu a on vás kontroluje tím kolenem, vy to stihnete, hop, hop, tak si ho aspoň snažím točit do té strany, aby se mu točil zády. Jo, potom už si s tím můžu začít hrát. Když se podíváte na Tajce, ty dělají spoustu věcí, jo. Viděl jsem i, že jde koleno a oni jdou jakoby semka, tady to chytají nějak, jako prostě, ale ono to je jako pěkný, ale za mě zbytečný a ne moc jako bezpečný. Není to žádná jako jistota. Jo? Takže za mě nejlepší ta distance. A pokud už vás třeba do toho klinče chytne, trošku, jo, a už je tady a už chce kolenovat, tak co velmi dobře funguje je, že vy prostě budete jakoby čekovat, jako kdybyste čekovali normální kop, hop, já sem dávám, a to je jedno i druhý koleno, hop, jo, jenom prostě zvedám tu nohu, když si tady budu takhle držet, jo, a on si teď bude chtít i druhý, tak svične, hop, jo, a já jenom tady jako montuju těma nohama, celkem dobře se dá vyhnout těm kolenům. Zase, bude to fungovat v tajském, nebude to dobře fungovat v MMA, protože budete hnedka na zem, jo, budete musíte trošičku vyhodnotit tu situaci. Tohle to byly nějaký 3 až 4 úrovně bránění kolenu. Já bych řekl, že ta první je cena výkon úplně nejlepší způsob. Prostě toho člověka hop, odtlačit, prdelí odejít, aby sem nebyl zasažený a pak můžete pokračovat vy. Skvělá věc. Hnedka ta druhá, to bych fakt dal jako druhou možnost, která ještě je dobře použitelná, ale už trošičku riskujete. Jo, to samé jako s frontem, jde toho do strany a pokračujete, můžete kopat, můžete boxovat, no a potom už si s tím můžete trošičku hrát, jo, chytáte, svípujete, ale to už je prostě složitější, jo, to chce mít najetý, za B to chce mít toho člověka trochu načtenýho. Většinou to nepůjde na první koleno, co vám ten člověk udělá. Naopak na první koleno vám vždycky bude fungovat to, že toho člověka odframujete. Je to prostě tak, jak to je. Jo, ty kolena jsou tvrdá věc, jsou hodně jakoby přímá věc, takže vy si tam musíte poradit s celou váhou toho člověka, že jde do vás. A proto tyhle ty věci hodně technický musí být fakt přesný. Když nejsou přesný, tak s tím letícím člověkem nic moc neuděláte. Každopádně, tohle byly různé varianty obrany proti kolenu. Napište nám když tak do komentářů, jak si s kolenama vypořádáváte. Pouštíte se vůbec do nějakých takových větších akcí nebo prostě jenom se zabalíte a doufáte, že to skončí? Což nedoporučuju. Dejte nám určitě vědět. Nezapomeňte nám dát like, odběr, moc nám to pomůže.
Nazdílejte video každému, koho by mohlo zajímat, nebo kdo ho prostě pustí. Nám to je vlastně jedno, jestli je to zajímá, hlavně tam jsou ty zlidnutí. A pokud jste to dokoukali až sem, tak si kupte merch a jste ty právě válečníci a uvidíme se u dalšího videa. Čus.